V sobotu 8. října se na Oflendě u koupaliště konal 4. ročník mrákotínské traktoriády. Účastníci traktoriády začali přijíždět již po 12. hodině. Start byl plánován na 14. hodinu. Soutěžilo se ve dvou kategoriích, a to v kategorii malé a kategorii velké stroje, a soutěžnímu klání přihlíželo spoustu diváků, kteří neúnavně povzbuzovali své favority. O pořadí účastníků nerozhodoval jenom čas, ale také provedení úkolů, které na ně na trati čekaly. Jednalo se například o hod pneumatikou na cíl, rychlostní zkoušku, odhad váhy pytle brambor, jízda na přesnost na vzdálenost 15 metrů, zručnost přicouvání do garáže, a na všech stanovištích dohlíželi na plnění úkolu pořadatelé. Pro děti byly po celou dobu připraveny doplňkové programy na hřišti, mohli získat řidičský průkaz na traktor, vyzkoušet si různá kouzla a čarování nebo si zařádit na nafukovacím kombajnu. Po dojetí posledního závodníka komise vše spočítala a určila pořadí. Pamětní medaile a dary od sponzorů rozdávala starostka Mrákotína paní Ludmila Vacková a sponzory akce byly kromě dalších například ovoce a zelenina pana Karla Novotného, PKS Okna pana Pavliše, zemní práce pana Popilky a celá akce se konala pod záštitou ministerstva zemědělství. Po ukončení závodu se rozproudila neformální zábava, občerstvení bylo zajištěno. K tanci a poslechu zahrála hudební skupina Fotřip, mimochodem byla to jejich letošní premiéra. Počasí se vydařilo, sluníčko svítilo po celou dobu a celá akce vyšla na jedničku. Příští rok při 5. traktoriádě se na shledanou těší pořadatelé.